Čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska budeme pokračovat zase opět na golfíkovi. Golfík vás baví, jsem hrozně rád. A minule jsme teda dělali tady věci okolo motoru. Chci se pustit tady, starý transle. Chci se pustit teda do toho víka, takže to celý tady odstrojíme, protože je to takový to. Jako nic moc, že jo, jak to můžete vidět, no, takže do toho se pustíme, já jsem si koupil tady a nový těsnění, s tím i rovnou teda nový víčko, ať to trochu má kulturu, no, nevěděl jsem, jestli mám vzít teda jako korkový nebo gumový, bylo mi doporučeno gumový, nevím co tam, já jsem to ještě nerozebíral. Takže to bude překvápko, no, a my se do toho pustíme. Naposledy jsme skončili teda sundáváním víka. To už mám hotový. To je tady. Včera jsem vám nahazoval teda ještě to video. Vy jste říkali, že nemám moc kecat, jakože vás to nebaví, tak se budu snažit jenom fakt k věci jako mluvit, jo. A bude víc práce, zaměřím se teda na to. Takže teďko tady bude víc práce, protože při mojem štěstí nesmím vlastně natáčet svůj psych zase, ježiši. Tady jsem sundal to víko a bačka už na tom není úplně nejlíp, jo. Takže bačka nám chytla trošku lišku, protože to nejspíš někde delší dobu stálo. Takže to se bude měnit, už mám novou, zítra snad by mi Míla měla přijet rozvody, tak se to vymění s tím, bačku jsem sehnal tady novou, takže to je bude v lepším stavu teda, no, co dál víc, teďko si tady sundám klaxon z toho starého čela, protože jakmile budou rozvody vlastně, tak já už to můžu tak nějak poskládat dohromady konečně. Další věc je ta, jak jsem mluvil o zelených helách, tak jsem pro ně byl. Mám dokonce i černý nakonec. Ono to nepůjde asi moc vidět, takhle černý. A ty zelený, to je prostě naprostá bomba, jo. Já vám to tady posnu, jak jsem to tady fotil. Na Instagramu to mělo velký úspěch. Takže to bylo, jsem byl rád, že jste to ocenili. No a pustíme se teda do toho tady a ještě vlastně jednu věc se mi podařilo sehnat. To je takovejhle dobový prospekt na golfy. Je tady úplně všechno. Co mě teda překvapilo, o čem jsem nevěděl, já si myslel, že to není originál, tady je ten interiér, co mám v GTDčku. Je tam teda i GTD, což mě potěšilo, tady jsou všechny rády, jak tady byly možný. Co mě překvapilo, tady to ne, tady jsou rekára. Tohle z toho, že byly ty odstřiky, jo, za příplatek. Takže to mě překvapilo, protože já jsem myslel, že to tam bylo z nějakého auta vždycky dodělávaný. A to by se mi líbilo, takže na tom bych chtěl zapracovat teda. No ale je to nádherný teda prospekt a mám tady dokonce, ježiši, při mojem štěstí, teď to zase natáhnu to video, hele, to bude teda, já jsem vám chtěl ukázat ty barvy, jo. Když tou jednou rukou se to dělá úplně blbě. To znělo asi blbě. No tak já jsem úplně levej. Hele. Tady. Calypso Metallic. Takže to je tamhle ta barva. Takže to mám přímo k autu. A je to nádhera. Je to nádhera. Jsem rád, že mám. Takže po delší době se vám hlásím tady jako do videa, celý týden jsem vůbec na tom jako neudělal skoro nic, protože jsem řešil ještě e-shop a tyhle ty věci,
No a mám tady teda pár takových novinek, co se týče auta. Vlastně kluci mi tady pomohli sundat tu vačku, řemenice, všechno to jsem teďko tady dával dohromady, aby to trošku vypadalo jako k světu, aby to nebylo tak borezlý. Teďko budeme dělat rozvody, to mám všechno tady připravený, rovnou i s vodní pumpou, novou vačku, jak byla špatná. Tady to vypadá jako relativně dobře. Chladič už mám vyměněný a tady je ta stará vačka, to vám můžu ukázat, že to není žádná teda hit paráda tady, co jsme na to koukali. Už je to špinavý, tady to je. Takže to jako je nic moc. A říkali jsme, že to vyměníme teda, aby jsme vůbec do toho vortu dojeli. Takže do toho se teď pustíme. Ještě tady včera na zkoušku jsem dával disk, který není teda úplně dofinišovaný, není rozleštěný, je jenom obroušený. A furt nevím, jestli se mi to líbí nebo ne, ty kola na tom. Takže schválně, jestli si to představíte, můžete mi dát vědět do komentářů, jestli by byly lepší tyhle nebo tyhle. Tak tohle to dám ještě na stranu. Samozřejmě tady by byly leštěný, jo. Nebyly by takhle černý. Takže to mi klidně můžete dát vědět do komentářů, co by se vám líbilo víc, protože já si tím vůbec nejsem jistý, takže toť vše pro tento moment. Opět menší update s tím, že už máme nastrojený zhruba předek, chladič, nicméně opět jsem objednal špatný klíňák, takže na ten ještě teda čekám, až mi dojde správný, protože jsem objednal krátkej. Jinak motorově už jsme to nacuknuli, jde to pěkně, akorát tady jsem zapomněl potlak, takže to musím ještě tam dopojit. Vůbec jako ještě tady vyměnit jednu, tady jsem přišel na ní, ta není úplně v nejlepším stavu, když se takhle kouknete, tak tady je pěkně strouchnila, takže tu musím vyměnit. Jinak všechno krásně, jako ty kryty a tohle to jsem dával nový, až tady na to, tohle z toho sundám. Vodní pumpa nová, tady jsem to omotal páskou, prostě tadyhle s tou jako textilovou. A myslím si, že je to dobrý řešení, jako, protože tady to bylo, ta pěna byla z toho ožraná taková, bylo to ošklivý, takže takhle to vypadá 100% líp. Tady jsem měl trošku menší problém s tím krytem na ten chladič. Vlastně jak je tady ta vrtule, tak jak to bral prostě, jak to pískoval týpek, tak pod tím tlakem tady vohnul tadyhle z toho, že jsem si to musel navohejbat. To bylo takový nic moc. Ještě tam musím dát teda chladicí kapalinu, to jsem tam ještě nedal. A teďko teda se budu pouštět do vyndání. Přední okno jsem teda ještě nevyndával. Většina lidí řekla, že praskne, tak když praskne, tak praskne, protože já bych tam stejně chtěl dát s tím pruhem. A ono je takový jako dost poškrávaný, to okno. Takže by mi to bylo úplně jedno, hlavně o co mi jde, tak abych zachránil ten
ten Bowser, v kterém to je, jo. Takže o tom jde víceméně. A proč to teda budu vyndávat to okno? Protože potřebuji vylakovat tohle. Tady to bylo lehká koroze, jinak nic vážného. Takže kvůli tomu to musím vyndat, tady vyčistit, vyláknout to a potom vsadit nový okno. A bude to velká paráda, bude to velká paráda. Takže do toho se pustím, teď tady mám ještě jako setup jedné kamery, zkouším, jak to funguje, protože tady tu jsem zase dlouho nepoužíval. No a pomalu, ale jistě se budem pouštět teda do toho vnitřku. Ta stropnice je nic moc teda. No takže práce plno, tak jde makat, hele. Takže okno bylo ku podivu hnedka venku skoro. Jo. Stačí prostě tady odrůžku si to odkrejt a tlačit to prostě jakoby vykopávat ho ven. Fakt jako nic těžkýho. A nejhorší místo je tady. Není to tak jako úplně nejhorší, si myslím. Takže to vytřu. Je to, když za to vemu, tak je to furt jako tvrdý. Píchal jsem do toho i šroubovákem. Takže dobrý. A tady jsou klasicky nějaký vorozlinky, takže to ošetřím. No a bude to cajk, akorát jsem si nevzal teda jako igelit, abych to tady zakryl, aby mi to nelítalo dovnitř, to jsem trošku nedomyslel teď. Takže tam dám asi nějaký hadr aspoň tady na to, aby mi to tam vyloženě nelítalo na ty sedačky bílý. Takže to tady trochu očistím a bude to cajk. Ahojky, ahojky. Máme tady teda updaty a tohle už bude takový rozloučení pro tohle video. Něco málo jste viděli, něco ne. Vyndal jsem okno, protože potřebuji vylakovat tadyhle z toho čelo dole. Takže to už mám hotový, to jsem ani nenatáčel, protože je to znova lakování a mám samostatný díl připravený o tom lakování. Takže to by vás potom nebavilo, takže to už jsem udělal, to jsem ani nenatáčel. Mám tady teda tohle to čelo nastrojený krásně od toho vestu, dával jsem šroubky nový, tohle všechno tady, to mám hotové. Ještě teda jsem sehnal pár dobrých věcí a to je prostě na zadní vrata tréser, odrazka jakoby, když to není odrazka. No k tomu jsem teda vzal rovnou i světla. Protože tadyhle si druhý má nějaký kazy, já nevím, který to bylo teď. Tadyhle z toho to má lehkou prasklinku. Ale asi si je nechám. Prostě tadyhle z toho půjde na GTDčko, který jsem teďko tady vytáhnul. A je potřeba z něho vyndat sedačky. Nebo respektive jenom tadyhle z toho jednu, protože je trhlá a chci ji opravit. Potáhnu jí nově, jako sundám potah, co mám ještě z těch dvou interiérů. Zbytek prostě to, co mi zbyde, tak to prodám. Jsou tam dva interiéry ještě navíc, takže kdyby někdo potom chtěl tadyhle ten interiér z GTD, GT, speciál, tak budu mít. Myslím, že to je na pětí dvířko a i na tří dvířko, je co nejsem jistý, ale já si z toho opravím prostě tohle z toho, kvůli tomu jsem to tehdy kupoval, scháněl jsem to přes rok a půl, tu látku, no a pak jsem skončil se třeba interiérama. Ani jeden z toho není dobrý, takhle vždycky trhlá ta sedačka, takže to z toho přeházím a kvůli tomu jsem vlastně vyndal tady to GTDčko, takže konečně se spolu setkali tady bráchové. No a něco málo bych na tom chtěl udělat, protože, nebo respektive na tom jako není extra co dělat,
si myslím, jenom tu sedačku a může se s tím jezdit, jenom to vyndat z depozitu a může se s tím jezdit s tím autem, takže plánuju s tím jezdit teda asi v létě, normálně, jako nechám to takhle, jak to je, prostě tady jsou, já nevím, kdo si to pamatuje, loupe se tady prostě lak, ale to mě úplně jako netíží, jenom možná na to hodím podvozek, kola, ty zendry, vyměním ty zadní vrata, možná ani to ne, já tam mám připravený, ale dám tam střížku, no a bude to ježditelný, si myslím, protože to potřebuju zajet, ale stejně tak budu potřebovat zajet tohle, takže to bude takový, když máte více aut, není to úplně nejlepší, takže to tady dělám teďko, to vám už natážet nebudu, ale tohle nepůjde tamhle na to, nebo možná jo, já nevím, ale spíš to půjde na tohle. Takže chtěl jsem, aby i to GTIčko bylo takový jako ničím zajímavý. Mám na to připravený i ty GTIčkový lemy, tady na to i tady na to, ti trošku poto pohrát si, ale to tam zatím ještě dávat nebudu, protože jak říkám, budu s tím jezdit, takže nejdřív to zajedu a potom se uvidí. No a tohle je teda konec videa, příště nevím, co budeme dělat, asi budeme nasazovat už ten podvozek tamhle na to, doufám teda, fingers crossed, jak se říká. Já vám děkuju za to, že to sledujete, že to sdílíte, že mě podporujete na Patreonu. Snažím se spustit ten merch, proto teďko to nebyly tak často ty videa, nebo vynechal jsem. Chtěl bych zase na druhou stranu dělat livestream častěji. Takže mám taky vymyslený takový koncept, kterým by to bylo trošku odlišnější od jinačích. A budete tam moc vidět i nějaký extra věci, co normálně nevidíte. Takže to se vám jenom tak líknu, co připravuju, na co se můžete těšit. A teď už nezbývá říct nic jiného, než jenom smutné ahoj. Takže příští týden, mějte se hezky, čus.